Ahoj, zdraví vás Kuba a Kami. Už 13.10. se na všech prodejnách společnosti Baťa v České republice můžete těšit na... na stylové noční nakupování s Baťou. A konkrétně tady na té největší prodejně v České republice na Václavském náměstí zažijete... trendy módní přehlídku, všichni společně si dáme welcome drink, já osobně vám pomohu vybrat ty nejúžasnější boty na podzim a zimu a také si povíme, co k ním případně doladit z vašeho šatníku. Slyšel jsem, že jsou připravené i velké slevy. 20 až 25% a k nákupu na 2,5 tisíce korun získáte dárek. 13.10. se na vás těšíme na stylovém nočním nakupování a startujeme od 17 hodin.